Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrea Daňková. Děkuji. Andrea Daňková byla taky herečka, nebo je herečka, že si dabuje a tak, ale jinak pracuje v Ústavu hematologie a krevní transfuze jako tajemnice ředitele, že jo? Ano. To je docela pozoruhodný. Je chytrá asi, no. No ne, já jenom, že přežít svého muže, to krevní transfuze a takovýhle věci jsou potřeba ještě daleko víc pro toho muže. Ale to je zajímavá cesta, jak jste se dostala k tomu, že jste v Ústavu hematologie, krevní, když jste byla herečka a hrála jste normálně a dabovala všechno, tak pak jste si řekla, že už vás to nebá, že chcete ke krvi nebo co? No, vlastně skoro jo. Jo. Já jsem na DAMU zjistila, že to není vždycky tak svobodný povolání, jak jsem doufala, když jsem se hlásila. Bylo to herectví. Mm. Mm. A tak jsem začala dělat spoustu jiných věcí ve státní správě a studovat další školu na Univerzitě Karlově. A pak po nějakých letech jsem se dostala až na ústav. No ale tak, vy jste tajemnice ředitele, to jste se dostala vysoko. Dá se to tak říct, ano. Že jo. Kolik ono mu je? 63. Mm. Teda, jo, 63. Abych mu nepřidala omylem. No to by byla jako... No, a vy jste tam dělala konkurs? Jo, na tuhle moji pozici tajemník ředitele byl vypsaný konkurs. Jo. Kolik vás bylo tam? Pět? Jo. No ale tak vy jste předtím měla nějaké zkušenosti z toho zdravotnictví? Mhm, já jsem učila mediky už předtím, než jsem šla na ústav hematologie. Tak jste učila mediky komunikaci nebo co? Komunikaci. Jo, to mě zaujalo, no. Že jste učila mediky komunikaci, on je to moc důležitý. V medicíně málo co tak důležitý jako komunikace, že jo? Je to tak. A je to pořád v České republice hlavně hrozně podceňovaná disciplína. Ale zlepšilo se to. Snažíme se o to. Ne, tak jako celkově ta komunikace doktorů se zlepšila, tak ale vycházeli jsme z takového jako rodiště, že není divu, že se to zlepšilo. Ale a jak jste to učila jako? No, interaktivně. Právě, že já jsem tam dodala tu interaktivní složku, protože na třetí lékařské fakultě, kde jsem začínala, tak tam se hodně jelo prezentace a tak dále, ale chyběl jim ten reálný emoční zážitek. Ano, z toho sdělování, jako, přesně tak. No. Takže já jim tam hraju ty situace, s kterými se setkávají v každodenní praxi potom. No ne, tak ono tam, ta komunikace u lékařů je velmi specifická, protože oni sdělují někdy hrozný informace, někdy radostné informace, že jo, někdy takový neutrální, jsou to po každý jiný a vyžaduje to ohromnou empatii k tomu pacientovi. Přesně tak. A někdy se zase oni setkávají s tím, že ten pacient je sám nejistý a jakoby z mnoha důvodů nešťastný. Takže to jsem já. No tak jste se jako hrubě rozesmála. Já jsem tenhle nejistý pacient. Já když vejde doktor, tak se chvěju jenom. Máte syndrom bílého pláště, vidíte bílý plášť a konec. No na bílej, no to vím, že to jedno. Tak bílej plášť, jako když to bude skladník v bílém plášti, tak mi je jedno. A když je to doktor, že jo, tak já mám syndrom z doktoru, tenhle, to mají zvířata taky, jsem si všiml. No a právě můžete buď reagovat tak, jako že se stáhnete do sebe, anebo naopak jste trošku... No já trošku... už nemám kam stáhnout většinou. Už... jsem úplně stažený a jsem strašně servilní a podbízivý. Hmm? Když řekne skoč z okna, řeknu ano, pane doktore, a skočím. takové... No ale tak jak byste se mnou jednala vy třeba? Nemyslím, abyste mi sdělovala nějakou hnusnou diagnózu, a takovou běžnou jako komunikaci, že půjdu na nějakou běžnou operaci takovou třeba. Tak jak byste to se mnou dělala vy, když jsem ten nestažený koloušek? A já bych to... Koloušek. Já bych... Ona je krutá už teď, jo. Koloušek. Tak já myslím, že jako základ je prostě... Neříkejte mi, co myslíte, jak byste to se mnou dělala vy, jako? Bych vás brala jako partnera a zeptala bych se vás na anamnézu. No tak to udělejte, tak dejme tomu, že já jsem po vyšetření a budete mě muset dělat žlučník třeba. To je strašně dlouhý odebrat tu anamnézu správně.
To tady nechcete trávit. Ne, to máme jako hotový. Už máme anamnézu. Máme všechno vyřízený, je jasný, že půjdu na operaci žlučníku. Já myslel, jak byste mě to řekla, abych to jaksi dobře snes. Honzíku? Byste začala takhle? To bych si řekl, že si myslíte, že jsem debilní. Tak jste plachej. No, jsem plachej, ale nemůžete na mě dát Honzíku. Zítra o něco přijde. A hádej, co to bude. Modlete se, aby to byl jen ten žlučník. Zítra si něco poneseš domů. Ne, tak jak byste mi to řekla? Tak, abych já to dobře přijal, ale byste mi sdělila tu informaci. No. No tak, kdybyste začala, hele. Tak si myslím, jak vám to říct? Pane bože, teď jsem viděla ten rentgen. Já bych vás strašně ráda uspokojila tou správnou scénkou, ale... Ale já nechci scénku. Ne, to prostě není takhle, jakoby takhle rychle to nejde. Dobře, tak si to představte, já ležím. Je po vizitě a doktor vám řekl, prosím vás, Andro, jděte říct tomu Krauzovi, že mu ten žlučník zítra odoperujem. A vy jste jako u mýho lůžka. Já ležím a čekám, jak to dopadlo. Jasně. Tak. Pane Krauzi, co víte o svém onemocnění a o operaci, která vás čeká pravděpodobně? Hovořil o tom s vámi už někdo? Ne, nehovořil. Nikdo nehovořil. Ne, a to asi schválně, ne? Nebo co? Ne, to ne. A proč se mnou nikdo nehovořil? No, pravděpodobně na to nebyl čas, nicméně teď jsem tady já. A vysvětlím vám všechno, co se s vámi bude zítra dít. A jestli máte jakékoliv dotazy k medikaci nebo k procesu? Ne, nemám dotaz, já bych chtěl slyšet, co jako mě čeká. No, určitě. Přetváříte, že jsem problém nějaký? Ne. Máme tam určitě lekci na ty různé typologie pacientů. No. Ty plachý, ty agresivnější, ano. Ty, kteří chtějí být naopak přeinformovaný a všechno si vyhledají na Google a pak to konfrontují s tím lékařem. Ale já myslím, že gro toho všeho je to sdělování špatných zpráv. To je to, vím, no, co tak tam to tady nebudeme nacvičovat. Radši ne. Ne, tak to je velmi jaksi delikátní. Ne, ale tak samozřejmě, když vy mluvíte o těch kategoriích agresivní, pak jsou ty Google doktoři, že jo? Já jsem nedávno mluvil s jedním, on se mě ptal, říkal, nejste Google doktor. A já jsem říkal, nejsem, on říkal, Petě, já doporučuji jako odbornou literaturu časopis Betinka. No, ale těch je dneska čím dál víc, že si to lidi nastudují. Já jsem taky měl takový tendence a našel jsem si diagnózu a pak mě ten doktor řekl, ať už to nikdy nedělám a nechodím na internet. Netrefil jste se s diagnózou? Ne, tak ono je to jednoduché. Ne, jako, když se vám zanítí nehet a dáte do vyhledávače zanícený tak nehet. Tak s tou možností... Ne, tak druhá, nejpozději třetí, to může být nádor. Jasně. Takhle to přesně bývá, no. No, tak to nejde. Takže vy teda, dobře, tak to jste učila, ale teď, když jste tady v tom ústavu hematologie a krevní transfuze, tam já byl, myslím. Fakt? To je na Karláku, ne? To je na Karláku, ano. A kolik tam je takových lidí zaměstnanců? Zaměstnanců? 630. Ježiš. Teď jsme dělali poslední sčítání. 630 zaměstnanců? Mm-hmm. No a tak ono vlastně všechno, co souvisí s krví, se tam... Jo, přesně tak. Zešili. Hematologické nemoce a tak dále. A vy jste tohle tak pyšně přinesla, protože jste se na tom asi nějak podílela, ne? Jo, já jsem vybírala ty fotky starý. Ty starý fotky? Jo. Ty černobílý tady. Ty černobílý, no. My jsme dělali první transplantaci od nepříbuzního dárce rok předtím, než jsem se narodila a jsou tam z toho ty fotky. Tak jsem ráda, že jsem je našla v tom archivu. Jo, tohleto je úžasný. No. A to byla první transplantace? Jo. Jako krve? Kostní dřeně. Kostní dřeně. To jenom řeknete, já mám zimnici trošku. Jak to mám? Vůbec takový... se na to musíte dívat z té hezké stránky. Ne, já právě se na to dívám, já s tím... Jako naopak to hrozně, nebo ne, no dost často to dobře dopadne. Ne, to já na to koukám s úctou a s respektem a zároveň... To je šéf, tady. Pan doktor Cetkovský, no.
No sympatická, oni všichni ty šéfové jsou sympatický, jo? Ale to zase je ta moje podbízivost. Já, když vidím doktora, tak já mu hned vrazím hlavu do zadku. Mně to je úplně jedno, co dělá, i zubař. Já úplně, jo, dobře. A mně stačí, že je to doktor a ze mě se stane čokl. Ale ne. No, ale tak mě zajímalo, jestli o takových pacientech vůbec víte. No jasně, že jo. Ale to zbytečný, ne? Si trošku stěžujete život jako sám sobě. Já vím, ale jako já za to nemůžu. Oh. Si stěžuju, že jako... A jak co mám dělat? Vejde doktor, já mu řeknu, se neposeru, co je? Tohle je váš plán B, jakože bych ne, tak já to nemám v sobě, jako... A kdybych si takhle pomáhal, tak mě to nepomůže. Já tam mám doktora Schembauera od nás, tak už můžete zalíst pod stůl. Já cítím tady. Tady cítím doktora. Já tady cítím doktora. Jo, tady, no. Mám tendenci k někomu přilnout. Tak jako podbíživě. No. A to vy nemáte vůbec jako žena? Co? Strach z doktorů, nebo? Ne, to není ani strach. Ona je to taková podřízenost, jako. To není strach. Já se jich jako nebojím, že bych se jich já hned jak vejdu, tak si připadám úplně podřízený. A když řekne pro vaše dobro, by bylo dobrý, kdybyste skočil z okna a řeknu svatý slova, pane doktoráru. Nemám. Já mám ráda doktory obecně. Já taky mám rád doktory. No tak kdo by neměl rád doktory, já mám taky rád doktory. Zubaře mám třeba fakt ráda, mi dává čokoládu. Mám dává zubař čokoládu? Jo. A jak jste přišel na to, že to je zubař? No, jo. A vy jste k tomu něco říkala? Že my máme taky skvělého zubaře. Taky máme rádi svého zubaře. To věřím, no. No hlavně, jestli nemá v sobě nějakou temnou komoru 13. Ne, on je hezký. Je hezký? No. Jo, fakt. A je sám. A teďka to říkáte jemu nebo... Ne, oni si vzpomněli na svého oblíbeného osamoceného doktorka. No, tak jenom takhle to chodí. Zatímco já se tam chvěju, že jo? Že mám pocit, že mám můj život ve své moci, tak oni říkají, že je hezké. Já hned, když jste mluvila o čokoládě, tak jsem vybavil, no. Mě teda doktor čokoládu nedal nikdy v životě. No. Tak třeba to přijde ještě. Ne, tak jste tam šťastná a spokojená. Nejvíc. No, to je krásný, ne? Je. To jste říkal taky, ne? Přece jednou. Že dělat tu práci, co vás baví, je nejlepší věc na světě. Je? No. To je krásný. No tak to vám gratuluju. Děkuju. Andrea Daňková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.